Dopravu s kibusem využívají lyžeři z Hradce Králové i blízkého okolí. Tato doprava je velmi oblíbená a svědčí o tom i počty přepravených osob. V letošní sezóně využilo přibližně 380 cestujících a je to více než v loňském roce je to způsobeno tím, že je lepší počasí. Skybusy výjíždějí z Hradce Králové pravidelně každý víkend a jezdit se bude i o jarních prázdninách. Bude se jezdit, zase dva autobusy budou vyjíždět a bude se jezdit pondělí až neděle každý den. Poslední možnost zajet si skibusem do Deštného je naplánována na 15. března. Skibus jede jako přímá linka do Deštného v Orlických horách. Platba jízdného je možná jak v hotovosti, tak městskou kartou. Jednosměrné jízdné přijde hotově na 60 korun, úhrada městskou kartou pak na 40 korun.